Strana 7, cvičení 2. V úvodu této stránky jsme říkali, že si všechna cvičení na této stránce nejdříve vyřešíte samostatně, takže přečtěte si zadání, vyřešte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte hotovo? Tak já si to zadání přečtu také. Příklady vypočítejte a rozhodněte, který ze součinů je největší. Který ze součinů je největší. Tak vypočítám první příklad. 6 x 10, to je 60 x 8, 6 x 8, 48, 0 k tomu 480. 10 x 8, počkat, 10, 8, 6, 8, 6, 10, 6, 8, 10, 8, 10, 6. Tak to teda ne, já nebudu počítat všechny příklady. Tohle je všechno násobení a jsou v těch příkladech pouči, použita stejná čísla, jenom jsou přeházený. Takže tohle je 480, tohle je taky výsledek z 480, součin tohoto příkladu je taky 480 a tohle taky. Takže nic není největší, nic není nejmenší, všechno je stejně veliké. Je to tak, žádný ze součinů není největší, všechny součiny jsou shodné. A víte proč? Samozřejmě, že byla použita stejná čísla, je to násobení a tam můžeme přehazovat jednotlivé činitele.